Byly dvě, tak ho sežrali, vole. Je to možný, jo. Počkej, vole. Na kamínek. Kecáš. Ty pičo. Hustě, to si láš prdel. Sežrána zaživa. Dobře, Agouš. Počkej, vole, toho křička tady ještě uslyším za 20 minut, vole. Fakt? No, už se mi to stalo, ale napolikal asi 3 nebo 4 mladý, ale úplně ty malý, ne? Asi za 20 minut tady umývám nádobí a říkám, pičo, vole, dítě, já tady ty křičky úplně ještě slyším, ne? Tak přijdu k němu, ty vole, z něho normálně, vole. Ono jak to napoliká zaživa, viď, vole, tak ještě žili v něm ještě po 20 minutách, vole. Ty vole, ty kyseliny je musí zabít, ne? No to má nějak tady ještě v tlamě, nebo hned za jazykem to má to. Je hustá. A on by si dal ještě, viď, vole, kouká, jestli mi to stane ještě něco. Myslíš? No jasný. To je takový jedlík, jo. No, by si klidně dal. Moc právě záleží, jak ho krmíš, no. Ty říkám, už taky to